Sraz 19.30, novida. Bude se teleportovat, vlastní zbroje jsou zakázaný, uklidte si gír, jasně, povoleno maximálně vlastní oblečení a OK, start akce 20.00. Velká ventu max 1 hodinu. OK, to mě zajímá. Nic, zkusíme to tady, hele, šup. No vidíš, to je ještě Gustavova postavička, no jo. Tamhle někdo živej už. Co je? Tak vámo, jo, přátelé, kamarádi. CZSK Imperium, server první osoba. Zimní Černarus. Neoficiální server, modovaný server. Ano, ano, dneska je 22.12. a měl by se tu pořádat vánoční event. Ale co zatím bude, to zatím jako nevím. Takže jsem zvědavý, co z toho bude a nebude. A doufám, že vy se budete dobře bavit, no. A pokud jo, tak budu moc rád, když mi tam napíšete nějaký komentář, a případně tam dáte palec nahoru. Děkuji pěkně. Hola, hola. Ne. Oši, kdo si koupí Bitcoin? To je kára. Drapák pěkně, no jo. S tím je zlej benzínem, pořádně. Povyťahni. No, tak vidíme to zase, jo, tady pánové. Takže, prostě vás tady hrozně moc. Tak to je randál lidí, to je. Tak, prosím vás jenom, jak nás teďko hodně, tak mluvte jenom ten, kdo fakt musí mluvit a zdržte se nějakých nevhodných komentářů. Napište se do chatu, podle toho vás najde, že jasně líp. No jo, chrupkaj ty jablíčka, chrupkaj. To je zase nějaký rekord, ne, tady na serveru. No jo, ještě taky mějí 2 lidi do rekordu. Tak. Jue, já mám hledačku. Takový důležitý dotaz, jo, jestli retard Pavel může na streamu mít jako různou tuhle mluvu, co tady se... Nemůže tam mít rasismu, jako jen tak, a nemůže mít žádný náraz úplně jednem, Ale ten moment, kdyby se měl chudák slumit. Všechny poprosím tady, abyste se takových slov zdrželi pro dnešní večer. Ušitříte mi hromadu střihu. Co se bylo za kradě? Nevím, jsem mrtvej, skoro velké v ruce. Já jsem taky mrtvej, že se tu tam spavnul auto. Máme se oživit. Já prostě teporu celý server najednou, všichni se oživte, já vás teporu všichni najednou, protože prostě... Nevím, kdo to ten teporu v autě, ale to byl fakt nešikovnej člověk asi, jakoby. Ježíš, co děláš, ty bože. A teraz toho je to. Jo, tak prosím, tohle to nedělat. To by byl ty gany. Ty je můj kokos. Mamo, to jsou lagy jako Ty už si sedli na autobus. Jo, musíte přijít těm prostředním autobusem, musíte projít těm prostředním dveřím a tam přijít a skočit. Názor neukážu, musíte takhle tam k tomu přijít a takhle vyjít nahoru. Ten to pochopil moc dobře. Jestli tady máte věci, tak si je vemte, dejte si je do lockeru, zamkněte si lockera a nastoupit do toho, do autobusu. To je někdo chorý zase v tom autobuse, boha, to zase bude pandemia. Ano, tak je mám infekci. No, co se stalo? Ne, do Bambi prostě tady posunul autobus, takže teď jsou v něm stále tak chcípli, že? Je tam napsáno vlastní oděvy, tohle je můj vlastní oděv. Halo? Já teda nechci nic říkat, ale já nevím vůbec, co se bude dít teďkon, bude nějaký jako představení, nebo já jako... Já jsem chtěl, aby všichni seděli, abychom všichni byli v klidu a v té chvíli začne event. Pandry, Petrouč, Geronimo, všichni stojíme na místě, vztahujte se stromě, nevím, kdo řídí. Ne, pak až si vystoupíš, tak to bude v pohodě, jo, to je v blutý normálně. Okay. My vás taky vidíme ve stromě. Jo, už jsem zpátky, dobrý. Takže, pánové a dámstvo, takže konečně můžeme začít ten event. Omlouvám se za počáteční problémy a teďko o čem ten event bude, jo? Takže momentálně jsme pánové a dámy vyrazili směrem na Santu dílnu. Budíme krásnou prohlídku té dílny a třeba si něco je odnesete. Tak, konečně nám to jede, právě jsme projeli Berzínem, nádherným městečkem. Autobus 1 a 2, dojeli jste na místo určení? Bojka je
Já jsem skoro před ostrovem. Nebo nejedeme? Jedeme. Dobrý. Jednička dostala drift. A dvojka neví kam je, takže stojí. O, hlavně půjdu pláže. Tak tam máme pleky, vole. Dostal plnění, vole, díky. Ten autobus je ustej, že to má jenom Dčko a jedeš, ty vole. Ty vole, přík, vole, tam se je sakra okažený, vole. Vlastně z tohohle autobusu nelezu, vole. Něco máme vystoupit? Tak musíte zachránit svého santu, jestli nechcete, tak nemusíte, ale já vám to doporučoval být váma. My nemusíme, a to je tady ten na zemi, jo, to je Santa, jo. Ne, Santa je na ostrove, který jsem obsahl. Je Santa tady ten chudák mrtvej na to. Ty vole. Přijďte si pro něj. Dalo by se prosím tě tu Barboru teleportovat sem. Na kterým ostrově, sem, sem hodím. OK, dík. Tu poznáte, vidíte všude jeho sáně, ale rozbitý. To jste vzali ty baseballky, vole. No, našel jsem nějaký sáně, no a co s nima mám dělat? Já jsem našel malé perničky. Hrdinky. Najebu, Jano, najebu! Zabijte ty malý f***e! Zabijte ty malý f***e! Mama, bije! Nechci se krku! Co to je? Co to je za... Máte všechny? Ty vole, tady velký Santa, zabijte ho! Zabijte ho! Au, ne mě, ne mě, vole! Ne mě! Pomoc! Já nemám pálku! Já na vám lopatu. Au. To je event, vole, já musím, pojď na mě z boku, vole. Zahrab to, nepotřebujem. Kde je ještě mrtvej? Vibrátor, vibrouvě. Ostrovo vedlo tělej jídlo. Vidím. Hm? Hej, pojďte mi někdo pomoct, on jde po mně. Nažeň ho k nám. Takže máme se dostat na ostrov? Já vám vás povedu, nebojte. A my jsme už skoro pri mostě. Zabijete se navzájem. Ej, kluci, zabijete se navzájem. Maximálně tři u něj a pak se vystřídejte, vole, že budete hello. Tak, no. Tak se mi to líbí. Jste, tak, hele, tady nikdo někoho resuje, vole. Jo, hele, má čepičku santovou. Si ji vezmu. Můžu? Jasně. Jo? Tak, velký Santa mrtvej, tam je další Marka modrá, kluci, běžíme. Pane bože. To kvůli tomu byl přidávaný ten nový addon, aha. Chalp. Překraju vám záda, jo, budu vzadu. Co to má být jako? Bacha, když tam střílí. Kdo tady kvůli? Tyhle, ty jsi nemocný ode mě. Agresivní turn check. Já za to nemůžu, že jsem nemocný, vole, já jsem si to nevybral. Zachraň se, kdo můžeš, utíkej. Utíkej. Perníky, vy***ne. Zjedz se jich. Co to je? Co to je, jako Grinch mě tady zabil, kdo je zas Grinch, vole? Grinch je většinou ten, co kozlá Santu. To má na Vánoce, vole. Ej, kdo tady střílí? Au, ty vole, co tohle to je? Prdelve, vole. Já myslím tak, jak se to dělá, jo? Dobrý, tak ale, že? Zdrhejte. Zdrhejte, neserte na perničky a zdrhejte do toho. Vemte to po rantlu, oni vás dosáhnou, jsou malinký. Oni jsou malí. Tady jsou, zbraně normálně hozený. Ale tank. Mám jedné, on mi schodil, ty vole, co tam děláš? Já si tam doběhnu, já se budu. No to je jako co? Do prdele! Zabij to! Zabij to! Zabij to! Jak ty se objevíš kousek odsaď, já jsem si objevil taky kousek odsaď. Bůh je to někdo popal, jestli já ti to mám na sebou. S tou lopatou jsi tým černou, wow. Ten blok nemá náboje. Huh? Má to někdo s náboje, má? Pomoc! Silný puls. To jsou takové Vianoce, kdy jsem nejedl perníky, ale perníky jedli mě. To máme pozabije ty perníky, nebo co se tady má jako dít? Ty máš zožrat. Ty jsi ten obrovský, jo. Já si myslím, že to vidno. To nevypadá moc jako Grinch, tak to nejde. Je zašlápně, ne? Ty perníčku. Za mnou. Dobré. Vštělejte mu hlavu. Kam já jsem hrát, ale já mám tak low HP, že... Tak dobré, ale tak krvácaš, tak já ti můžu dát vůbec. Já nekrvácám, já mám krv, úplně. Já bych řekl, že by se ještě zmenšit, jako, málo kdy tě nikdo nic ne, vole. Suka, umlaďte ho! Už je mrtvej, už se nemlaďte, prosím vás. Easy, all way. Kdo potřebuje ten obvaz?
Ne, to dávám tobě. Co posmrt, že? Kudy jak nám duška? Mě z vás bouchne hlava za chvilku. Máš další před sebou Raptor. Dej si vždycky jednu, jo? Je tady, tady je nějaká skala, nebo je v té skále? To je za obludu velkou. Ale teď se vrátil, až silnější. Ty vole. To stojí na místě. Já bych říct, že tohle je Santa, vole. Já bych tady leží. Ne, to je ještě našlo. A vím jeho nájezd už teraz? Ale! Tady, podle toho modrýho jdeme, ne? Nemám to někdo, kde vyskává trátky. Au, au, nemlaďte mě! Čo je modrý, já vidím šedu. Ah. Ještě ještě někdo najít náboje. Dobre. Má někdo náboje do bloka? Jak mu teče z tý au, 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 zase mě mydlíte, hoši. Hoši. Proč mě mydlíte do hlavy? Můžete někdo zbíhnout? Nejde! Pozor, veľký flash! Ale to je veľký flash! Mám to žus? Dávajte bak, alebo už behajú perničky po zemi. Jo, práve mi jeden řezal, vole. To ja viem. Aj mám sýkanie to v armor core, jo. Okej. A to mal tam. Musíme nájsť Santu, vole. Tady niekde v tom hradu. Potrebujem naboje, aby som ho zabil rovno. Asi jsem ho našel. Kde? Na tý, tady, na tý věži, jakoby nahoře. Na který? V rohu od brány doprava. Doprava. Jo, aha. Já tam jenom červený. A co s ním? Děkuji vám. Nastrali zachránění. Zachránili jste Vánoce. A zabili jste zlého Grinche. Podle už tu zbytný pane. Ale je ti jasný, že Grinch byl na konci hodnej, jo? Pojďte se mnou dobu, přestaňte hlavně střílet. Jdeme si po darčeky. No tak si to zkus, ať mi zabijí ducha Vánoc. Ducha Vánoc. Já chci ten tvůj červený, červený kabán, až si mi ho nedáš. Tak si ho zobereme. Ej, neboj, ej, jaký to ukrad, dej to sem. A nechceš jít spíš dolů, protože tady na tom vrchu jako si asi nikdo nic nevezme. Já mám dárek. Já mám dárek a je v něm. Máte si srandu. Pojďte sem. Což ti dáreček. Teď to rozbalí, že nic tam není. No. To ty vole. Teďko no, opravdu už mimo tohle to, děkuji, že jste všichni přišli. Co bych vás jako chtěl jako vám říct takhle, tak jenom vás pozvat na příští PvP event, co bude. Bude takový zase jako netradičním stylu trošičku. Bude takový víc milý kombat a taky se plánuje jeden takový víc divoký západ, ale to je dopředu. Tímto bych vás všem jako chtěl popřát krásný Vánoce, co budou to dva dny. Jsem rád, že jste přišli. Tak to slyší. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste aspoň přišli všichni a jako obecně jsem rád, že ta komunita takhle hodně rychle rozvinula. Ten server byl otevřený před 2 měsícema a 4 dnama. Jo, děkuji pěkně za pozvání. Tak přátelé kamarádi, tohle to byl event na Imperium serveru. Musím teda říct, že pro adminy to byla docela fuška, takže klapouček. A uvidíme, jestli bude nějaký příště, jak říkali, jednou za 3 týdny každou neděli event, takže kdo chcete, sledujte Imperium. Takže díky moc za pozvání, zase někdy příště. Čágo.